Takže ahoj. Vítejte u tohle videa. A v tomhletom videu to bude uvítací video. Jak můžete vědět, mé jméno je Kometa. Tak se aj jmenuje můj kanál. Což vy už určitě možná víte. No ale teďka přejdu k tomu hlavnímu. Doufám, že se vám má video budu líbit a doufám, že pod tímto video najdu hodně lajků, málo dislajků a případně komenty a odběry. Takže pro tohle video to bude všechno. A ještě jedna menší maličkost. Videa se budu snažit točit každý den. A jestli nebudou co nejčastěji, znamená to, že mám zaracha na mobil. Tak snad se vám tohleto video líbilo a ahoj!